Já vás vítám u další jednotlivé operace, to je destilace, to je oblíbené. Letos teda nervníky umrzly, ale už vás tak snad to dopadne dobře, abychom mohli destilovat doma. Destilace je teda separační metoda, kdy se rozdělují složky na základě rozdílného bodu varu nebo rozdílné těkavosti. Těkavější je ta složka, která má nižší bod varu, to znamená snáze se vaří. My ji budeme označovat jako Ačko. Bčko je ta méně těkavá, a se dostáváme teda k tomu, že v rámci kurzu chemického inženýrství 1 budeme uvažovat pouze dvousložkové směsi. Při reálných destilacích, ať už domácích, je tam samozřejmě toho povícero. Můžeme mít i samozřejmě destilace více složkové než dvou a úplně nejsložitější destilace, tím se pak už říká rektifikace, to až někdy příště. My si dneska uvedeme dva základní typy destilací, ten kontinuální, které budeme říkat mužikovaná a potom vsádková. Zase obecně musíme nejprve popsat rovnováhu, tady v tomto případě rovnováha kapalina pára a potom bilance. Takže v první části se budeme věnovat rovnováze. Máme ji zadanou buď nějak experimentálně, to znamená vody, nebo nějaký vztah, nebo ještě si to zavřeme aromativní těkavost. Co je důležité pro nás, ten nejjednodušší způsob je, pokud máme čtvercový graf s obříčkou, na ose X máme složení kapalné fáze, které teda značíme X, a složené parní fáze, které budeme značit Y. Píšu Ačko jako index, to znamená, že uvažujeme tu těkavější složku. No a ten vlastní diagram nebo ta vlastní rovnovážná křivka vypadá v tom ideálním případě nějak takhle, to znamená, jdeme z bodu 0, 0 až do bodu 1, 1. Pak, když tedy máme nějaké složení kapalné fáze, tak můžeme odečíst i složení parní fáze. Vod na té rovnovážné křivce, která určuje kapalinu a páru. My si to obecně můžeme napsat, že nějaké y je funkcí x. Uváděli jsme si i ten rovnovážný součinitel y a rovná se nějaké psi krát x a. Je zřejmé, že lineární rovnováha se tady nekoná. Jo? Rozhodně tady nemůžeme použít nějakou konstantu, znamená rovnovážný součinitel je vždycky funkcí x. Jsou určité speciální typy, říkáme jim azeotropy, které tu rovnováhu mají složitější a buď je to takto nebo obráceně. A ten azeotrop vlastně je v tomto bodě, kde y rovná se x. Tady je potřeba, abyste viděli, co jsou azeotropy, že se chovají nestandardně, počítat je ale nebudeme, protože to je příliš složité. Tak, jenom poznámka, pokud bychom vynášeli složení méně těkavé složky, to znamená Bčka, tak ta rovnovážná křivka by byla pod hloubříčkou. Při rovnováhách kapalina pára jsme poměrně značně omezení, to znamená, buď musíme volit konstantní teplotu nebo konstantní tlak. Běžně, jak už to děláte doma nebo v laboratoři, je častější konstantní tlak, většinou tedy atmosférický, no a potom vlastně my můžeme ještě nakreslit
jaký je průběh teploty na složení. Takže zase budeme mít XA od 0 do 1. Říkali jsme si, že Ačko je ta těkavější složka, má menší bod varu, takzvaný bod varu nakreslíme třeba tady, tenhle ten bod, a pro Bčko on něco výš. No a pak můžeme nakreslit dvě křivky. Jedna je tak červená, černá mi zmizla, fixka, pak bude zelená. Tak, ta zelená, to jsou takzvané rosné body. A to červené je křivka bodu varu. Co to znamená? Rosné body se týkají páry a rosný bod je vlastně takový stav, nebo je dosaženo rosného bodu, když nám začíná kondenzovat pára. V pravidelně velice časté známe bod varu, znáte, když se nám to začíná vařit a ustavuje se nám ta rovnováha. Co to znamená v praxi, pokud něco budeme počítat nebo vyjadřovat? Tak, pokud máme složení kapalné fáze X, tak samozřejmě můžeme odečíst jak bod varu, to znamená, toto je teplota varu, nebo teplota té kapalné fáze, možná lépe, a tady na té zelené křivce odečteme teplotu páry. Při daném složení, to znamená, pokud má pára stejné složení jako kapalina, tak se od sebe liší bodem varu. Pokud bychom chtěli ale udržet stejnou teplotu, tak jedeme po rovnoběžce s osou X a tady budeme mít složení páry. Potom. Jo, to jsou tady ty body na tomto grafu. Čili konstantní teplota liší se složení kapaliny páry a pokud máme konstantní složení, liší se teplota kapaliny a teplota páry. Obdobně bychom nakreslili, když bychom měli konstantní teplotu, tak by se nám zase tam měnily tlaky. Tady na tomto schématu vlastně vidíte, tohle jsme si kreslili a takhle to vypadá pro azeotropy. Je důležité vědět, že teplota varu toho azeotropu může být menší anebo větší, podle toho, jestli je to pozitivní nebo negativní azeotrop, než vody varu těch čistých látek. No, potom vlastně, když se třeba podíváme tady, tak vlastně destilací jsme schopni vlastně separovat ty složky pouze do toho azeotropu. Přes ten azeotropický bod už to nejde zase. Tady třeba bychom separovali pro ty vyšší koncentrace. Tak, pokud ale nemáme data k dispozici, experimentálně ono je to poměrně obtížné, když si představíme, že pro každý tlak konstantní nebo konstantní teplotu bychom museli naměřit celou tu rovnováhu, tak velice často se to počítá, využíváme proto Daltonův a Raoultův zákon. Daltonův zákon nám říká, že celkový tlak je dán parciálními tlaky u složek, uvažujeme dvě složky, Ačko, Bčko, můžeme toto psát i jako BA rovná se YA krát P. No a Raoultův zákon nám říká, že ten parciální tlak je přímo uměrný složení kapalné fáze a tlaku na
Když zkombinujeme tady tyhle dvě rovnice, dostáváme yA se rovná PA0 lomeno P krát xA. S tím, že y a x jsou molární zlomky a hmotnosti toto neplatí. A ten náš rovnovážný součinitel je tedy PA0 lomeno P. Pokud bychom si obdobným způsobem vyjádřili parciální tlak složky P, tak můžeme mít nebo psát, že P rovná se xA P má 0 plus xB P. B 0 a pokud dosadíme sem, tak budeme mít, že yA je xA krát P má 0 lomeno celkový tlak, čili xA P má 0 plus xB P B 0. Tak, tady máme první vztah pro výpočet rovnováhy. Čili pokud uvažujeme zjednodušený vztah, při nějakých složitějších bychom se mohli třeba přidat aktivitní koeficient nebo fugacitní koeficient, ale tím se tady nebudeme zabývat. Toto je pro naše výpočty většinou použitelné. Čili my si potom rovnováhu pomocí toho můžeme snadno spočítat. Já to ještě jednou tady přepíšu, aby nám to na té tabuli zbylo a ukážeme si tedy, jak tu rovnováhu spočítat. Buď můžeme uvažovat konstantní teplotou, a potom se nám mění ten celkový tlak, mění se nám od tlaku nasycených par do Ačka, od tlaku nasycených par Bčka. Druhá varianta je, že máme konstantní tlak. Na výpočet je jednodušší ta konstantní teplota, tak tím začneme. Tak, pokud známe konstantní teplotu, víme, že prostě ta se nám mění, tak můžeme spočítat tlaky nasycených par PA0 a PB0. Využijeme známou Antoinovu rovnici v našich e-tabulkách nebo jakékoliv jiné tabulky. Tyto tlaky jsou celou dobu konstantní, protože se nám nemění teplota. No a vlastně my potřebujeme pro tu rovnováhu, aby jsme to dokázali takhle nakreslit, takhle třeba 4, maximálně 6 bodů, aby se ta křivka dala nakreslit. Víme, že prochází počátkem, co moc nepodaří nakreslit, a taky bude jedna. Nikdy se nedá předpokládat, že by tam byla nějaká klifratice. Takže v tomto případě my volíme x, já nevím, 0,4, 0,5, 0,6, 0,7, něco takového. A k tomu ze známého vzorečku dopočítáváme i y. Čili při jakékoliv teplotě, pokud dokážeme spočítat tlaky na nasycených par, my můžeme dělat tu rovnováhu. Takže to byla konstantní teplota. No a pokud máme konstantní tlak, tak tam ten výpočet tlaku nasycených par je trošičku složitější. Tlaky nasycených par jsou funkcí teploty, takže se nám během vlastně toho výpočtu budou měnit. Ale jak se nám bude ta teplota měnit? Teplota vlastně bude v intervalu od teploty varu složky A při tom daném tlaku do teploty varu složky B. Pokud bychom jeli při normálním tlaku, tak tady budou normální body varu. Pokud budeme
destilovat při jiném tlaku, tak z Antoanovy ovnice snadno spočítáme ty teploty. Takže my volíme potom zase nějakou teplotu. No a teďka nemůžeme zvolit x, protože to už bychom toho volili moc, ale my víme ten celkový tlak a ten je roven xA, pA0 plus 1 minus xA, txB krát pB0. Takže ze znalosti celkového tlaku, tu teplotu jsme věděli, takže tohle jsme mohli spočítat, spočítáme x pro tu danou teplotu, no a zase vypočteme y. A tohle uděláme zase čtyřikrát třeba. A máme rovnováhu. Takže shrnutí, pokud víme, že ta směs se chová téměř ideálně, neměli jsme k dispozici experimentální data, tak jsme zvolili výpočet pomocí Daltonova a Raoultova zákona. No a poslední možnost, to je novinka, je takzvaná relativní děkavost. Ta relativní děkavost je značí písmenkem alfa a má tady indexy AB. A je to tedy relativní děkavost složky A vůči složce B. Je definována jako YA lomeno XA a to celé lomeno YB. XB. U azeotropů je zřejmé, že alfa je rovno jedné, u azeotropů y rovná se x, čili tady máme jedničko, tady taky. Takže když máme alfa rovno jedné, tak se nám nic separovat nebude, co znamená, že chceme, aby to alfa bylo větší než jedna. Čím víc, tím líp. Pokud je menší než jedna, tak jsme zvolili špatně dotěkavou složku. A menší než nula být nemůže. Takže by mohla být velmi záporné. Pokud bychom dosadili za YB a za XB, tady to nahoře, tak můžeme dostat vztah YA se rovná XA krát alfa AB lomeno 1 plus XA krát alfa AB minus 1. Tohle zase není lineární závislost, ale pro spoustu systémů to alfa je konstantní. Takže potom se s tím pracuje významně lépe. Pokud se ta směs chová téměř ideálně, co jsme si vozovali před chvíličkou, tak vlastně za to YA lomeno XA můžeme dosadit, to je PA0 lomeno P, za YB XB též, PB0 lomeno P, dostaneme tedy PA0 lomeno P, B0. Takže pokud se ty směsi chovají téměř ideálně, to znamená platnost Daltonova Raoultova zákona, tak tu relativní děkavost můžeme vypočítat z tlaku nasycených pár. A můžeme to taky odhadnout, když bychom to potřebovali někdy v reálu. Čím více od sebe budou lišit tlaky nasycených pár, tím lépe se nám ta směs bude separovat. Tak, takže toto bylo k rovnováze a v druhé půlce se vrhneme na bilance. Teď budeme řešit bilance. První budeme řešit mžikovou bilanci. Ta je jednodušší. Ta mžiková destilace je vlastně kontinuální. V laboratoři se s tím nepotkáte, ale pokud se něco dělá v úmyslově, tak je to většinou takto. Tak, značení celku klasické. Máme jeden vstup, dva výstupy. Surovina vstup značíme F-kem, páru
budeme značit Včkem, někdy to je jako destilát, kapalinu, zbytek budeme značit Lkem. Složení suroviny Zko, Za, složení páry Y, složení kapaliny X. Samozřejmě tu páru potom chladíme a vzniká kapalný destilát, ten má stejné složení jako ta pára. Liší se tam teploty, ale složení zůstává stejné. Tak, základní bilance můžeme uvádět buď v látkové množství, molárně, anebo hmotnostně. Tady to máme molárně, tak už toho zůstaneme. Takže platí vstup rovná se výstup NF, rovná se NV plus NL a v bilance složky zvolíme tu těkavější ZAF krát NF nebo ZA, ZA jenom, se rovná páně Y, YA krát NV plus XA krát NL. Samozřejmě obdobným způsobem by se udělala entalpická bilance, kde teplo přivádíme do toho reaktoru nebo do té kolony, aby se nám odpařovala ta pára. Tady dole na schémátku je vlastně schéma, jak by to vypadalo v průmyslu, kdy nám přichází nástřih, ten se většinou předehřívá, že není úplně dobré, když nám tam něco přichází úplně studené, předehříváme parou, jde nám to do té destilační kolony, odchází nám kapalina, hore odchází pára, tak odchází do kondenzátoru a chladí se vodou, vzniká nám tedy kapalný destilát. Tak, pokud bychom to chtěli řešit, tak samozřejmě máme dvě možnosti. První možnost, jednodušší asi, je numerická. Numerické řešení. Čili potřebujeme zase dvě rovnice. První rovnice je ta rovnováha. YA je funkcí XA a druhá rovnice je bilance. A samozřejmě průsečík je potom to dané řešení. Pokud bychom si uvažovali grafické řešení, tak řeší se to na milimetrovém papíře, kdy si nakreslíme čtverec buď 10x10 nebo 15x15 cm. U té 15 tam se hůř odečítá, takže studenti většinou volí 10x10 cm. Nakreslíme si úlopříčku na ose X, máme složení kapaliny, na ose Y máme složení páry. Prvním krokem tedy toho grafického řešení je zase nakreslení rovnováhy. Buď máme k dispozici, víme, že to je třeba za atmosférického tlaku, tak to najdeme v tabulkách, nebo si to spočítáme, ale nějakým způsobem vyřešíme takto rovnováhu. No a druhá rovnice je pracovní přímka, ta vychází z bilance, zase bychom ji mohli přepsat do tvaru té přímky, tak jak ji známe. Já to teď dělat nebudu, ale můžete si to doma zkusit. Y rovná se ZA minus NL lomeno NV, čili kapalina lomeno pára, krát XA minus ZA. Tak, pro nás je samozřejmě při té
důležité vědět složení nástřiků, třeba tady, takže tento bod má složení ZA. Jedeme na úlopříčku, kulmice, takže zase vlastně tady je bod ZA. A z tohoto bodu vedeme pracovní přímku o směrnicu K a Kčko je zase to mínus NL lomeno NV. No a z průsečíku pracovní přímky a rovnovážné křivky tady dostaneme požadované složení XA a YA. Takže pokud budeme řešit graficky, tak se předpokládá něco takového numerického řešení, buď polynom a nebo tak. Tikavost. Takže Žižková destilace relativně jednoduchá záležitost. Pokud by byla vícestupňová, to je ta rektifikace a to bude příští přednášce. No a nejsložitější nakonec, vsádková destilace, to je to, co děláte doma nebo v laboratoři. Máte nějaký reakční kotlík, kdy tam nalejete tu počáteční směs, zase nějakým způsobem charakterizovanou nějakým složením, topíte buď topnou parou, nebo máte takzvané topné hnízdo, odchází vám pára do kondenzátoru, no a pak někdy se to stopne, a zbyde vám v reaktoru ten zbytek takzvaný. Tady je to poměrně složité, když si to porovnáme, protože něco nám tam přijde, něco skončí, a zároveň nám neustále odchází pára do toho kondenzátoru. Takže pokud bychom si to nakreslili schematicky, tak, na první pohled se nemění nic, máme surovinu, ale budeme teďka to značit destilát a zbytek. Samozřejmě, pokud vy si nebudete pamatovat, že někdy je to Dčko a někdy je to Lko, tak vám na toho nikdo neutrhne. Já to tady řeším proto, aby se dělila ta sladková a žíková destilace. Tak, složení suroviny XAF, složení destilátu XAD nebo YA a složení zbytku XAV nebo XA. Tady samozřejmě by mohlo být i ZA, jak jsme zvyklí. Celková bilance NF se rovná NR plus NV. Vstup je jasný, po skončení destilace máme nějaké množství destilátu a nějaké množství zbytku. Bilance složky A. Složení suroviny víme, XAF krát NF se rovná tak. To je teďka jeden tamhle důrazu. Když si to představíte, tak my ten destilát jímáme a tam se to složení postupně mění. Ale my jsme vlastně schopni to vlastně jenom zprůměrovat. Takže máme nějaké XAD průměrné krát ND plus XAV N. Takže takto vypadá ta bilance, pokud napíšeme složku. Pokud bychom to chtěli řešit, tak vlastně musíme, že to je vsádkový proces, to řešit diferenciálně.
známe vstup plus zdroj rovná se výstup plus akumulace. To je takové ta naše mantra. Když to řešíme v nějakém konkrétním čase, velice krátké, někdy během té destilace, tak vlastně vstup ani výstup tam nemáme a máme jen zdroj a akumulace. No a pokud se týká vlastně celkové bilance, tak můžeme psát, že nula rovná se to, jak se nám změní vlastně kapalina, teď to budu psát LFO, DML podle DT, se vlastně vyrovná nárůstem destilátu. Takže NV. Jo? A tady je právě vidět v tom, jakým způsobem se to mění, že NV máme vlastně nějaký tok a tady máme nějakou změnu. Jo? Tak je to možná trošičku nelogické, ale snad se s tím popereme. Takže to je celková bilance. No a bilance složky A zase to, co nám ubyde ze zbytku, se nám objeví destilátu, to znamená D a tady máme XA, NL, lomeno DT, Tčko, plus YA, NV, zase můžeme nechat tu tečku. Tak, takže tohle jsou okamžité bilance. No a co teď s tím? Tady vlastně to můžeme nějakým způsobem rozmásobit. Takže dostáváme XA krát, nebo tady nula rovná se, XA krát DNL podle DT, plus NL krát DXA podle DT, to je vlastně vyjádření tohoto prvního členu, plus YA krát, a to NV, můžeme vyjádřit tady z té horní bilance a budeme tady mít minus DNL podle DT. Už máme tady, takže teď to pojďme upravit a přeházet, ať máme ty veličiny na levé i pravé straně. Takže na levou stranu dáme třeba to NL DXA podle DT se rovná a X a Y převedeme na druhou stranu, Y se nám přehodí a budeme mít YA minus XA krát DXA podle DT. Tak, s tímhle se dá zase matematicky zakouzlit a vlastně odstranit to DT, takže budeme mít NL, DXA se rovná YA minus XA krát tady. Pardon, tady se měl mít NL. Jo, tady jsem se přepsala. Takže YA minus XA krát D. L. Tak tady už na spodním psát nebudu a budu pokračovat. Nahoře přehodíme, dostaneme 1 lomeno Y a minus XA krát DXA, bychom měli u sebe proměnné, se rovná 1 lomeno N. L, D, N, L. Tak. No, teďka už můžeme integrovat a dostaneme se k nějakému základnímu vztahu. A ještě celé to tady
velikost místa. Tak, integrovat budeme to XA, složení kapalné fáze, nám vlastně jde od XAF do XAV. Ale lepší to je otočit, protože složení zbytku je menší hodnota než složení té suroviny. Jo? A jdeme klasickým způsobem, jak se zvyklí. Takže XAV do XAF. No a tady nás bude 1 lomeno Y a plus XA, DXA se rovná zase integrál 1 lomeno NL, DNL. A tady to musíme samozřejmě otočit taky, takže budeme mít složení zbytku a horní mez bude složení pak látkové množství suroviny. Tady vlastně se to dá poměrně snadno vyjádřit a dostáváme logaritmus NF lomeno NV. No. A tuhle část s tím bohužel to není tak snadné, protože Y je funkcí X a samozřejmě závisí na tom, jak to máme vyjádřené. Pokud máme polynom, tak to jde potom poměrně snadno. Pokud máme experimentální body, museli bychom volit numerickou integraci, to už jste určitě dávno zapomněli, ale dá se to. A poslední varianta je, pokud známe relativní utěkavost. To je vlastně ten důvod, proč jsme si tu relativní utěkavost zaváděli. Pak totiž ten integrál vypadá docela slušně. Takže já to sám nebudu, protože si ho nepamatuju z hlavy, ale odvodit se to dá. Tady máme to, co jsme si odvodili na začátku, to znamená logaritmus NF lomeno NV je tedy integrál meze XAV do XAF, je tam 1 minus YA lomeno XA a pokud za YA dosadíme ten náš známý vztah s tou relativní utěkavostí, tak dostáváme tady tuhle šílenost a poměrně snadno na porovnání s numerickou integrací bychom mohli třeba vyjádřit složení, nebo naopak, když budeme vědět, že potřebujeme takovýhle složení destilátu zbytku, to znamená XAV, tak můžeme spočítat množství zbytku a třeba z toho potom množství destilátu. Takže obecně teda platí, vsátková destilace je na výpočty poměrně složitá, ale dá se to v našich příkladech. Máte tam doporučený příklad nebo nějaké řešení na numerickou integraci, ale spíš se zaměřte tady na tu relativní utěkavost. No a příště bude destilace složitější, více stupňová rektifikace.